Vítám tě u recence na hru Lords of the Fallen, aneb hezky česky Lordi padlých. Už jsi o této hře slyšel? Ne? Tak to musíme hned napravit. Už od oznámení této hry se o ní mluvilo jako lehčím bratříčkovi her Dark Souls. Ano, vzpomínáš si správně. Na hru Dark Souls jsme se mrkli v prvním díle našeho pořadu. Jak to s tím bratříčkováním doopravdy? Ano, hry jsou si velice podobné, ale zdaleka ne stejné. Lordi jsou temnou hrou. Opět je kladen důraz na souboje, o kterých je v podstatě celá hra. Též zde budeš umírat, ale dozajista ne tak často jako v Dark Souls. Ovládání též je jiné a bude chvíli trvat, než si na něj zvykneš. Sice jsem hru dohrál pomocí klávesnice a myši, ale pokud máš možnost, tak raději využij gamepad. Co tedy říci a neprozradit moc? V Lordech budeš! Ale ne. Pěkně si tu hru vyzkoušej sám a udělej si rezumé. Zda raději Lordi, Dark Souls, anebo obojí. Mohu jen prozradit, že souboje se šéfy jednotlivých oblastí jsou občas opravdu peprné a vyplatí se trpělivost na studování pohybů, výpadů a komp nepřítele. Se zajisté vyplatí více než styl hrrr na ně. Ve videu si mohl shlédnout boj s prvním šéfem, kterého ve hře potkáš. Nenech se zmýlit, ukázka je z doby dohrání celé hry. Takovéto vybavení na začátku opravdu, ale opravdu mít nebudeš. Tento souboj bude hodně hutný a možná tě i napadne hru vypnout. Ale vydržaj a hra tě odmění dalšími zajímavými, někdy i krutými souboji se šéfy a nejen s nimi. Na závěr ohodnocení. Osobně hře Lordi padlých dávám pěkných 81%. Mně se hra líbila a dobře se na ní dívá. Toť ode mě vše a brzy opět na viděnou.